Co je to za práci tady? Tady se čistí lapák písku na převaděči vody. Nejdřív se museli převést potok do potrubí, aby voda v lapáku nevostala, aby se to dalo čistit. Tak se natáhlo potrubí 4x80 metrů a když se to převedlo do potrubí, přehradil se potok, vyčerpala se voda, tak začalo vlastní čištění benzimukem a s tím bobíkem